Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Prvního dne v týdnu přišla Marie Magdalská časně ráno, ještě za tmy ke hrobu a viděla, že je kámen od hrobu odstraněn. Běžela proto k Šimonu Petrovi a k tomu druhému učedníkovi, kterého Ježíš miloval, a řekla jim, vzali pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník tedy vyšli a zamířili ke hrobu. Oba běželi zároveň, ale ten druhý učedník byl rychlejší než Petr a doběhl k hrobu první. Naklonil se dovnitř a viděl, že tam leží pruhy plátna, ale dovnitř nevešel. Pak za ním přišel i Šimon Petr. Vešel do hrobky a viděl, že tam leží pruhy plátna. Růžka však, která byla na Ježíšově hlavě, neležela u těch pruhů plátna, ale složená zvlášť na jiném místě. Potom vstoupili ten druhý učedník, který přišel ke hrobu, a první viděl a uvěřil. Ještě totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Slyšeli jsme slovo Boží. Sestry a bratři, když dnes slavíme vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista, myslím, že je velmi důležité, abychom zdůraznili, že to je vzkříšení Ježíše Krista. Protože my v písmu máme více zpráv o vzkříšení. Ve Starém zákoně je to prorok Eliáš, který vzkřísí syna vdovy ze Sarepty. A sám Ježíš vzkřísí mládence z Najmu nebo dceru Jajrovu. Nicméně tato vzkříšení jsou naprosto něco jiného, nežli to, co my dnes slavíme. Jsou to vzkříšení, která znamenají, že člověk, ať už to je mládenec z Najmu, ať je to dcera Jajrova, ať je to Lazar, ať je to syn vdovy ze Sarepty, že ti to lidé znovu vstoupí do tohoto světa, do tohoto času a znovu kráčí vstříc smrti. A je velké nebezpečí, že my nějakým způsobem budeme toto vzkříšení tak nějak infikovat do toho, co slavíme právě dnes. Že ho tak nějak smísíme a řekneme, že to, co se dneska stalo, nebo to, co dnes slavíme, je vlastně něco podobného, co se událo v dějinách vícekrát a ukazuje to tu velikou moc proroků nebo Ježíše Krista. Ale my dneska slavíme úplně něco jiného. Víte, ta vzkříšení, která předcházela v písmu vzkříšení Ježíše Krista, nebo i následně potom díky činům apoštolů v síle Božího ducha, následovala po vzkříšení Ježíše Krista, dokonce se můžou stát jakousi překážkou pro to, abychom to, co slavíme dnes, přijali s tou plností a silou, která je v tom, co dnes společně s celou církví vyznáváme a z čeho se radujeme, obsažena. Protože ta vzkříšení
o kterých jsem mluvil, ta jiná nežli Kristovo vzkříšení, to jsou vzkříšení, která si myslím, že by se dala velmi připodobnit k tomu, co zažíváme i dnes. Vzkříšení, která jsou dnes spojena s obrovskými schopnostmi lidské vědy. Já myslím, že kdyby starozákonní svědci vzkříšení tak, jak jsou popsána v písmu, viděli, co dnes dokáže medicínská věda, tak by řekli, no to je velmi podobné tomu, co se stalo ve Sareptě. Nebo to, co bylo s Lazarem, ten člověk už byl v klinické smrti, oni by neřekli v klinické smrti. A najednou vstal. A je velkým nebezpečím, že my příliš vtáhneme tuhletu lidskou schopnost a způsoby, jakým člověk dokáže být v určitém slova smyslu pánem nad životem, do toho, co slavíme dnes. Ale to by bylo velmi málo. To by ta dnešní slavnost byla docela chudička, ne proto, že tady stojím sám v kostele, ale protože její obsah by znova se koncentroval na lidskou sílu, na sílu buď vědy, nebo nějakého člověka jako proroka, nebo dokonce Ježíše Krista, ale znovu a znovu by se odehrával jenom v tomto našem prostoru a čase. Ale my slavíme epochální pravdu o Kristově vzkříšení, o které církev ve svém přemýšlení říká jenom strašně málo, protože se vlastně bojí říct víc, aby tu pravdu nezatemnila nějakými představami, které nás svedou na špatnou cestu. Přece jenom, ale něco je třeba říci o této pravdě, která je základem toho, že má smysl být křesťanem i v 21. století a má smysl i v těch složitých situacích dnešního světa i dnešní doby se hlásit k této pravdě jako k té základní, která dává tu jedinou smysluplnou orientaci ve světě, ve kterém žijeme. A to je vyznání toho, že to, co se stalo v noci mezi Bílou sobotou a nedělí, kterou dnes nazýváme nedělí vzkříšení, tak je něco, co staví nepropustnou hráz působení zla a smrti. Je to něco, co otevřelo nový prostor dimenze boží blízkosti a lásky, ve které smrt a zlo nemá své místo. Ve které i zlo, které my jsme vytvořili skrze své hříchy, tak mizí. Nenávratně je ztraceno a zničeno. A my jsme pozváni, abychom s tím slovem, které se možná také dnes už málo používá, ale přesto je to velmi důležité slovo právě pro dnešní neděli, s velikou bázní stáli před tímto tajemstvím z bázní, která neznamená, že se bojíme, právě naopak. Ale že jsme fascinováni pravdou, kterou nejsme schopni pochopit. Že jsme fascinováni pravdou, kterou intelektuálně vůbec nejsme schopni popsat. Ale které přesto můžeme důvěřovat. Z bázní, která najednou otevírá rozměry světa, které, když o světě přemýšlíme jenom lidsky, tak zůstanou vždycky zavřené. Stejně tak, jako když apoštol Jan říká, že jenom ten, kdo miluje, poznává Boha, jako dimenze, které se otevírají jenom v okamžiku,
kdy člověk skutečně zažije lásku. A které jinak mohou být popsány, mohou být definovány, ale jsou něco úplně jiného, než zkušenost, před kterou člověk stojí jako před novou, naprosto fascinující dimenzí svého života. A tak my jsme dnes pozváni, abychom také s touto velkou bázní stáli před pravdou, která přesahuje lidské poznání, jak píše apoštol Pavel. Která přesahuje všechno to, co dokážeme popsat, ale na které stojí naše důvěra ve smysl a smysluplnost lidského života. Před pravdou, která křesťanství dává ten nejzákladnější rozměr, pro který má smysl věřit v těch nejrostodivnějších situacích, které tento život přináší. Věřit s důvěrou a vnitřní radostí, kterou zlo, neštěstí, katastrofy, pandemie tohoto světa mohou možná zbavit jakési jiskřivosti, ale ne hluboké a tiché radosti z toho, že náš život je v dobrých rukou milujícího a vítězného Krista. Kéž Kristovo vzkříšení v této tajemnosti, před kterou stojíme s bázní, která rozechvívá radostí naše srdce, je něco, co každého z nás otevírá horizontům světa, tak, jak byl stvořen, tak, jak byl vykoupen, protože právě skrze stvoření a vykoupení Bůh otevřel tento svět plnosti, která jen skrze vzkříšení může být člověku nabídnuta a do které, jak věřím, společně kráčíme, když jdeme vstříc Božímu království.